Ještě jednou. Ještě jednou. To je zapalování sirka. Tak sirky zapalování. Tak. To víte? Jo. Nůžky. Tak další. Jo. Svíčka. Co to tam je? Duch. Ježiš. Takže můžeme. Zavadíte si své okany. Pesma vypadí. Masíčko. Tady do konečí. Tady jedno tvární furt. Tady si jdem, tohle to jsou doby. To. Tady tady drobě. Jo. Jo, to je to. No, tak. To je na hoce. Moment historie ten velký. Tak děti venku zpívají koledy, mezi těmi připravená štědrovečerní tabule. Zde byl už Ježíšek. A tamhle těma dveřma se nám za chvíli přiřítí děti. Tak.
Julča! Markéto, Rušo, Julčo, Maruška. Terka. Jaká? Honzi, ukáž prase. Terka, ta byla nějaká farbovná. Tady počkáte, budu mít ty velké zuby nahoru. No, vzadu můžete nahoru. Julča! A třeba odeží to nemá tady tak. Ale to můžu být tím šíla. David! Luzka! Tady je. Jednou and jednou. Druhá! Péťa, no tak to nevím, který to má. Péťa, my se říkáte. Péťa. No to ví, protože to je... Kdo to dával, tak jak to rozhodne. No to mi všechno dává, tak... Já jsem to dával Petrovi. Já to rozhodnu. Tenka. No ne, a Kája! Tady jsou nějaké psát pískle, krysa, krysa, a Andy. Tady je jednou Ashley, Honza, Bája. Tak, Kristýna. No. Honza. Děkuji vám, Ježíškové. Petr Matou. Tereza. Bára. Krysa. A tady Kristýna. Pískle. Ondra. Veselé Vánoce. Pína. Máme. Kdy to se
Nerz, nepevný, netěsný, jandera, nerez opět. Začneme znovu čistý list. Víte, co pane kolega? Co už se na mě nezbo? Tak co bylo to třídní, co vaše si dělá? Už se dobře, to nemohu říct. Ale to je vypěkné. Ale máme tady takový ošklivý a nebál by se říct zlý, nepěkná věc. A nepovídejte. Ve třídě, která se tak pěkně učí, to nemůže být žádný problém. Ještě jednou musíte zase. Ne, ne, ne. Máme, budeme si pomáhat, to tam máme. Navzájem se poslouchat, být hodný, mít se vzájemně rádi, to bychom mohli dát jako ten poslední bod potom. Tak, co tam ještě máme? Když zpíváme, je to veselé. Ale zpíváme pravidelně. Odcházíme na vlak. Čela roubíček. A hurá domů. Tak jsme na nástupišti.